Tohle video je ukázka toho, jak se hraje Fortnite se zlomeným prstem, proto všechno, co v tom videu říkám, berte v tomhle kontextu. Děkuji. Drž dole. No, co si jako, co se předvádíš? Čau, já jsem Jeník, vítám vás u nového videa, dneska tady lidi opět nový video ze hry Fortnite, ale takový trošičku netradiční video ze hry Fortnite. Jak možná někteří z vás víte, tak jsem si při hraní fotbalu zlomil prst a já jsem se rozhodl, že bychom mohli zkusit, jaký to asi bude hrát Fortnite se zlomeným prstem. Máme tady lidi i výjimečně kameru na moje ruce, abyste viděli, jak to tak nějak hraju, takže lidi, podívejme se tak nějak, jak mám asi nabindovaný ty klávesy. Klasický Včko pohyb dopředu, Ačko doleva s tím, že mám jenom prohozený Shift a Dčko, což znamená, že sprint nemám na Shiftu, ale na D. A místo pohybu doprava, který má být normálně na Dčku, tak mám prostě pohyb doprava na Shiftu. Což znamená, že mi teďka bude chybět prostě ten prst jenom na právě ten sprint. Zkoušel jsem to i přehodit zpátky, ale pak mi zase chyběla ta chůze jakoby doprava, takže si asi moc nevyberu. S tím, že ještě mi napadlo dát sprint jakoby takhle na CTRL, abych to mačkal tady touhletou částí ruky, ale zase by mi chybělo prostě to skrčování se, takže to asi budeme muset nechat tak a uvidíme, jestli se nám třeba někoho podaří zabít. Je možný, že třeba tohleto video bude tak jako rychleji. K tomu, co jsem chtěl říct, lidi. Je možný, že tohle video bude takový trošku rychleji prostříhaný, moje prostě smrti a killy a tak podobně, aby to nebylo tak úplně nudný, takže uvidíme. Uvidíme, jak to vlastně všechno dopadne. Vyhodíme, tam ani nevidím přes tu kameru. Kuk. Tak jo, velký šilc lidi bude hodit. Celkem škoda, že se mi nepodařilo sejmout toho týpka. Teďka co bych udělal? Vyhodím medkit, miníčka, abych si rád vzal lidi totiž tu taktikálku. Přemýšlím jak. Ten rift se mi hodí, takže asi lidi vyhodíme lidi medkit, jo? Miníčko se nám může hodit na rychlý heal a když tak potom zdrhneme s tím riftem. Tamhle nahoře lidi jsou nějaký fight, takže se tam půjdeme podívat. Jak určitě víte, tak do Fortniteu přidali i zombíky, takže v případě, že přežijeme, tak se nebudeme třeba celou hru tak nudit a budeme trošičku hantit, protože chci splnit ten quest na zabití 200 zombíků. Lidi, první kill! Dělej. Ale on jde s náma, ne, já mám 13 životů, kámo, nech mě žít. Vůbec si mě nevšímej, nechoď ke mně. Mohl být ještě rychle rift tady, ten by se mi celkem hodil. Lidi, jestli tady u toho stromu bude rift, ne, on tady není, lidi. Už jsem střílel, ale nestihli jsme to. Každopádně na první hru jeden kill není až tak špatný. 95 život, toho bychom stejně na hit nedali. Jdeme si pustit druhou hru a uvidíme, jak nám půjde ta. Nečekejte lidi v tomhletom videu žádný prostě skill gameplay. Taky lidi budeme teda klasicky padat do našich baráčků nebo do risky a uvidíme, jestli se nám i tuhle tu hru podaří dát třeba alespoň jeden kill. Tak jo, co se tak dívám, tak vidím, že padá alespoň jeden typek, která do tomáta. Tak si pohneme tady trošičku s tím lutěním. Máme kuši, která se mi hodí na zabíjení zombíku, jo, protože je do ní prostě nekonečno nábojů. Dobře, M-ku máme. Vypijeme toho slurpa lidi právě rovnou teďka, ať můžu vzít i tu huntingu. Dobře, půjdeme se lidi pojat do risky, v zóně sice nejsme, ale půjdeme to prostě zkusit. Lidi, jsou takový dvě vlastně polohy po pozice prstů, který střídám, jak si můžete všimnout. Buď hraju normálně klasicky, takhle V a Shift a prostě Dčko nemám, anebo si ty prsty prostě přehodím a hraju jak si prostě takhle. Což je taky samo o sobě celkem složitý. Každopádně tamhle vidím Skara, tamhle je ten týpek. Postav se nahoru a začni otvírat tu bednu. Dobrý, má za 86, aspoň něco lidí. Co tam určitě healuje, to se mi nelíbí. Za 6. Ohoho, easy, calculated. Tak tohle týpek nečekal a já taky ne. Ale dostal celkem pěknou hlavičku lidi, to musíte uznat. To nechci. Vrať se, přebijeme. On to tady ani jako nějak nevylutil, nebo?
ale musíme lidi hlavně do zóny zase. A taky potřebuji hlavně natěžit materiál, jo. Sice moc materiálu nepotřebuju, protože se celkem blbě staví, prostě takhle, takže moc materiálu nepotřebuju, ale zase potřebuji něco, abych se mohl nějak jako zastavit nebo tak, kdyby mě někdo rašoval. Stihnu si dát ten medkit, ale jo, teoreticky bych to měl stihnout, když tak se postavíme do výšky, jak přidali to lítání a to, že si prostě můžete aktivovat padák, tak máte takový instantní jump pad prostě vždycky u sebe. A tamhle už se někdo staví lidi. On si ho stejně aktivuje, takže to je úplně zbytečný. Tohle právě, kdybyste takhle viděli někoho stavit normálně a že si chtěl prostě jumpet, tak jakože před tímhle updatem, kdy tohle to vlastně přidali, tak ho dokážu úplně v pohodě zabít. Zabijem si tady pár zombíků, ať máme ten questík. Okej, ale musíme hlavně do té zóny, už se celkem blíží. Takže lidi, autorun je věc, kterou celkem dost často používám. Dobrý, máme jeden kill lidi. Zatím jsme dali dvě hry, v každý alespoň jeden kill, takže to není až tak špatný. Tak jo, co se týče dřeva, tak moc jako nemáme, takže to bych chtěl trošičku napravit. Trefil jsem tamhle týpka, to bylo odsaď. Kde seš? Lidi, a kdybych nebyl tak levej s tou huntingou, tak už má hlavu. Už čekám jenom, kdy to cinkne. No tak, nemám materiál lidi, nemáme materiál, ne? Můžu mít takový unlucky a netrefit ho. Tohle byl náš poslední náboj. Oh, ale za 50 dostal. Oh ne, já jsem tam ještě 206 ping, ale kolik mu zbylo lidi? Ukaž mi to, 46, skoro jsme ho dali, ten ping mě občas trošičku děsí. Každopádně jo lidi, zkusíme si pustit třetí hru. Děkuju. Možná bych šel rovnou do risky, ne, tam budou padat týpci, anebo, nebo jo, bude to sranda. Ale on někdo pade na ten velký barák, co ten jsem chtěl já, kámo. To měl být můj. Ale já potřebuji lidi zbraně na blízko, dělej. Tak to jsem teďka celkem rýpala. Hej, pojď, vem to! Běž, nezastavuj se, utíkej! Může být někdo tak levý jako já? Přebíj! Další kolo. Dobrý, nebudeme tady moc huntit to dřevo, na to nemáme stejně čas, chceme prostě lidi fightit a chceme akci. No, hurá, tak jo, teď jsme dost v pohodě, máme celkem dobrý věci. Pokud se nám lidi podaří přežít a pokud do risky nikdo nepadal, tak bych chtěl ještě celkem huntit ty zombíky, protože mi chybí 50 do toho questu. To i kdybych mu to sestřelil, tak prostě on stejně odletí. Nám nic do dálky. Nemůžu běžet, jo, ale... Ladies and gentlemen, we got co dělal? Ty schody jsou celkem cool. Tohle si vezmu, to se nám lidi bude hodit na útěk. Tak jo, zkusíme to lidi rychle vylutit. Nevím jak to, že jsem ho prostě nedokázal trefit dnes. Jsem mu bral první z dálky za 7, pak hlavu za 15, to dává celkem smysl, jakož to bylo SMGčko. Ale pak zblízka za 19 taktikálkou, nebo co to bylo. Dobře, tohle berem. Jelikož jak jsem asi říkal, myslím, že jsem to říkal, tak se blbě celkem staví, jo, protože jak mám přehozený ty prsty, tak třeba nemám teďka žádný prst, který bych dal na kvéčko. Takže se blbě staví, tím pádem se na ten grappler může hodit, abych se prostě dostal někam vysoko, nebo když se někdo bude stavět nade mě a tak. Ale čau! Tam ne... No hurá, jsem si říkal, že to se jako děje. Kde je problém jako? Na to nemám tolik nábojů, abych to jako plejtval na vás, chlapci. Jako ještě vás tady pár, co tady jste, tak můžu tak nějak zkusit, že polechtát, ale... Ty umři, co zkoušíš? Co se tady předvádíš jako, nebo... Čau, ahoj. Jo, ty seš nadvahy, ty vlastně, sorry. Já jsem tě spletl. Tak, a jdeme lidi. Nebudeme si plítvat naše náboje, půjdeme pomalinku do zóny. Tamhle už to taky někdo lutil vevnitř, takže tam nepůjdu. Půjdeme tudy nahoru. Tak já vás zabiju ještě tady, jo, že tady tak jako čekáte. A jdem. Campfire si vezmu. Můžu to brát takhle ty věci.
Můžu. Easy. Vezmeme si tu double barrel shotgunu. Každopádně budu doufat, že budeme mít třeba, když někoho potkáme, štěstí a toho double barrel mu dáme třeba za stovku hnedka dvakrát a sejmeme ho instantně. Tady někdo umřel jako u těch zombíků. Nebo co? Co to má být? To zkusíme, lidi, tam jsem viděl nějakou dobrou zbraň. Zbytečně agresivní tenhle krystal. Já tě vidím, kámo. Já jsem šel na dálku s tou double barrel shotgunou. On tam ještě někdo je? Double barrel na dálku bere 7, to jste mohli vidět. A ještě tady nějaký další random, tak to tady byly dobrý fighty. Každopádně, jo lidi, podařilo se nám dát v každý hře alespoň jeden kill. Každopádně tohle to bylo pro tohleto video všechno. Nevím, jestli budou někdy nějaký další videa z Fortniteu, protože to mám mít až na 2 měsíce. Takže uvidíme. Pokud by se vám video líbilo, chtěli byste, abych zkusil nějaký další takovejhle díl právě s tím prstem, tak hoďte dolů like, napište mi to do komentářů a můžete se přihlásit k odběru mýho kanálu, pokud to ještě neděláte. A já se s váma loučím a zatím, čau.